Už dost bylo filmů o slušných mluvících zvířátkách a medvících, jako je třeba Tlusťoch Méďapů. Je čas na teda. Mluvícího plyšového medvídka, který hulí, chlastá, ještě mluví jak dlaždič. A bydlí se svým kámošem Johnem, který mu je kolem 30 a chová se, jako by to byl ještě puberťák. Film se točí okolo vánočního přání, když byl John ještě malý dítko a právě o Vánocích dostal dárek, který mu navždy změnil život. A to právě plyšového medvídka. A protože John neměl žádné kamarády, byl štěstím bez sebe, že nějakého má, a tak si večer přál, aby jeho medvěd ožil. A ejhle, přání se splnil. A tak se zrodil Ted, Johnův nejlepší kamarád, se kterým každý den hulí a chlastá. Určitě se ptáte, jestli v tomto filmu je vůbec nějaký příběh, anebo je to spíš jen slepenec nějakých skečů. Ujistím vás, že tady příběh je, ale nic extra. První půlka je spíš, že sledujete různé trampoty hlavních postav a jak Ted narušuje vztah Johnovi s jeho přítelkyní Lori. Další polovina filmu už je trochu vážnější a je o únosu Teda, ale víc už vám říkat nebudu, abych zbytečně nespoileroval. Kapitolou samo o sobě je humor, na kterým film celkově stojí a zakládá, takže ve filmu najdete mnoho nárážek na jiné filmy a na různé slavné osobnosti, a dokonce i na Petera Griffina. No není divu, když je film od tvůrců Griffinů. A taky se ve filmu nachází mnoho gagů a jejich kvalita je sporadická. Některý vtip vám vykouzlí úsměv na tváři nebo rozesměje, ale některé zas vyzní do prázdna, anebo si v duchu řeknete, tak to už je moc. Další kapitolou samo o sobě je herecké obsazení, které je opravdu povedené a herci svoji úlohu sehráli suprově. Například mě překvapilo, když se ve filmu objevil Sam G. Jones, který si zahrál sám sebe a střihl si i krátkou sekvenci jako Flash Gordon, což byla role, kterou se proslavil. No potrženo sečteno. Ted je dobrá komedie, která vám pomůže od stresu a příjemně vás pobaví, ale za to sráží někdy docela trapné fóry a slabý příběh, který vlastně ve skutečnosti tam skoro není. Ale jinak za mě 76%. K plusu dávám humor, dobrý herce, super hromová písnička, která mě pobavila, a k mínusu, že už je to moc ke konci předspané fóry zbytečně a příběh, který tam skoro není. Tak já se s vámi loučím u další recenze, která bude zase filmová a bude na film New Kids Turbo. Máte se na co těšit. I don't understand. I really don't. 35 years old and you're still scared of a little thunder. I am not! Thunder Buddies for life, right, Johnny? Fucking right! All right, come on, let's sing the Thunder song. All right. When you hear the sound of thunder, don't you get too scared. Just grab your Thunder Buddy and say these magic words. Fuck you, Thunder! You can suck my dick. You can't get me, Thunder, cause you're just God's farts.